Zdá se, že má všechny, takže budeme pokračovat. Tak já jsem tady v rychlosti připravil pár slajdů na takový úplný úvod. Asi všichni tady si nemusíme zdržovat tím, že bychom si říkali, k čemu jsou dobré bezpečnostní tokeny, jestli to je a čemu je dobrá vícefaktorová autentizace nebo vícefaktorové ověření. To je asi něco, co předpokládám, že tady všichni tak nějak jako tušíme. Takže jenom v rychlosti jsem to shrnul tak, že vlastně ty tokeny se vyznačují tím, že mají v sobě nějaké tajemství, nějaký tajný klíč, který se do nich třeba jednou nahraje nebo se na nich přímo vygeneruje a pak se z nich nijak nedá dostat. Aby se z nich nedal dostat, tak tam je jednak fyzická odolnost proti rozebrání a jednak třeba i odolnost proti změně firmwareu, takže třeba když se objeví, že je v těch tokenech nějaká bezpečnostní chyba, což se třeba objevilo, tak místo toho, aby se tam byl nějaký postup updateu firmwareu, tak je prostě se označí ten token za vadný a stahuje se a případně se vyměňuje v nějakém programu. Už se to jednou stalo u těch YubiKeyů právě, že stahovali staré a prostě vyměňovali je za nové, protože to byla chyba ve firmwareu. Takže tímhle způsobem je to chráněné proti tomu, aby se z toho dostala nějaká ta citlivá data, která jsou uvnitř, no a slouží to k tomu, aby se nějakým způsobem zlepšila autentizace, zlepšila ověřování uživatelů. Ty tokeny, tyhle, ty, co tady máme, mají většinou ještě dotykovou plošku. Ta dotyková ploška slouží navíc pro jaksi ověření přítomnosti uživatele. Není to žádná biometrie, je to prostě jenom to, aby se ověřilo, když ten token je zapojený v počítači třeba dlouhodobě, tak aby se ověřilo, že zrovna v tu chvíli, kdy jako se po tom tokenu žádá nějaký kryptografický materiál, tak je u něj uživatel a ten uživatel s tím souhlasí. A ten souhlas dává najevo stisknutím té dotykové plošky. S tím, že to umí, teďka je jako coming soon token, který má na sobě biometrickou čtečku, že bude číst otisk prstu a bude se odemítat otiskem prstu, takže tam fakt bude vlastně dvoufaktorová autentizace v jednom zařízení, protože budete mít něco, co máte, což je ten token, a něco, co jisté, což je ten otisk prstu. Tak, jak jsem říkal, YubiKey je asi nejběžnější. Ten YubiKey je zajímavý v tom, že podporuje mnoho různých metod a má několik různých form faktorů. Takže co tady držím v ruce je YubiKey Neo, tuším se to jmenuje. To má rozhraní USB-A jednak, tady z toho točí takový kousek, co se dá strčit rovnou do USB. Promiň, že do toho ještě zasahuju, šlo by promítat ty slidy tak, aby jsme je viděli na obrazovce. Protože takhle to vidíme na plátně někde v dálce malilinka tím písmem. Ale oni jsou na obrazovce vidět, ale musí to ta videokonferenční jednotka umět. Moje stará to neumí, nová to umí. Třeba se webový prohlížeč to používá. Já jsem na tabletu a v levém horním rohu se můžu přepnout mezi slidem a kamerou. No, kluci tam mají polikoma v Apexu, ale on to normálně jako dvoukanálově funguje. A kluci, podle mě nepoužívají polikom, vy máte teďka tu naši sadu, ne? Videokonferenční. Gotexu? No vypadá ne, to jak polikom teda. Ne, ty, my jsme ve velké zasedačce. Aha, vy jste ve velké, ok. No, čím se to přepíná? To nevím. Ničím, to je automatika, jako to byste měli vidět. Já si myslím, že mi to na tom starém polikomu taky nefungovalo. Tak nic, no. Ale tak se připojíte z notebooku a otevřete si ten content notebooku, to byste měli vidět, ne? Jo. Když vlezete na conf.cc.cz, vyberete content, dáte 206, tak vám to pustí jenom content. To schválně zkusím taky, jo. Ty se to krásně zaciklí. A tím skončila videokonferenční. Tak, dobře. No, nicméně ty slidy, já jsem je teda ještě nenahrál, ale brzo je nahrám na to wiki. Takže není v nich nic zajímavého. Je to spíš jenom poznámky hlavně pro mě, abych se úplně nestrácel v tom, co mám říkat. Ty tokeny mají několik různých form faktorů pro různé použití. Tohle jsem říkal, že je USB-A plus NFC. Pak ještě existuje takovýhle token, to je USB-C, pak je velikost nano, ten tady taky jeden mám,
si se ptáš. Jsi zadřezaný, hej, ten vypadá, ten vypadá nějak takhle. Se asi na kamerce moc neuvidíte, no, ale to je v podstatě jenom, ten, jenom ta část toho USB portu, jo, a tam je v tom celý ten token schovaný, takže, takže to může být zastrčené trvalé a nevylomí se to, to je vlastně jediná, jediná výhoda. A pak je teďka ještě novinka věc, která se jmenuje 5CI, a to je USB-C token, který má ještě z druhé strany Lightning konektor, protože iPhone neustále slibuje, že konečně přejde z Lightningu na USB-C a pořád se to nějak neděje, takže, takže prostě, aby mohli lidi s Applema používat tokeny k mobilům, tak dneska existuje ještě tenhle ten novej token. Pak ještě existuje pro lidi, co jsou jako náchylní na cenu a zároveň je úplně nezajímají, zajímá jen ta jedna z těch mnoha funkcí, co ty YubiKey má, tak existují modré tokeny, které se jmenují Security Key a ty mají buď to jenom USB-Ačko nebo USB-Ačko a NFCčko a podporují pouze ten standard FIDO. FIDO 2 konkrétně. To znamená, neumí všechny ty ostatní věci, o kterých se tady budeme bavit, jako PGPčko, jako, jako certifikáty, tak to všechno neumí. Nicméně to FIDO je vlastně asi jako nejpokrokovější standard té autentizace. Tak. Co to teda všechno umí, ty YubiKey? Takže úplně to první, co to umí a s čím vlastně začali, je jejich vlastní autentizační schéma, které se jmenuje YubiKey OTP. To funguje tak, že vlastně ten, ten token je klávesnice, on se chová jako USB klávesnice a vy když ho zastrčíte do USB a zmačknete tu prototypovou plošku, tak on vlastně na té klávesnici vymačká nějaký asi 30 znaků nějakého řetězce. Ten řetězec má na začátku nějakou konstantní část, která jednoznačně identifikuje ten daný token a zbytek je pak variabilní. Je to ještě vymyšlené tak, že se tam používají na té klávesnici jenom písmena ta, která jsou stejná na všech klávesových sadách, takže by to mělo fungovat bez ohledu na českou nebo anglickou nebo francouzskou klávesnici, která má třeba AZERTY, takže se tam písmena jako Z, Q, a Y nepoužívají, používají se tam písmena jako C, M, B, L a tak. A tímhletím způsobem vlastně to funguje, řekněme, obdobně jako všechny ostatní one-time password systémy. To znamená, je tam nějaká, nějaký, je tam nějaké sdílené tajemství, které sdílí ten token a nějaký autentizační server, ty se musí nějakým způsobem naprovisionovat. A pak vlastně ten, ten token, když vygeneruje tu sekvenci a někam ji pošle jakýmkoliv způsobem, to znamená zapíše třeba jako heslo do nějaké webové stránky klidně nebo do operačního systému nebo kamkoliv, tak ten řetězec musí nějakým způsobem doputovat k tomu autentizačnímu serveru a ten jediný řekne ano. A protože tam je samozřejmě počítadlo stisknutí těch tlačítek, tak není možné udělat třeba replay útok, že by se starý token použil znovu, protože prostě při každém použití se zvyšuje čítač. A tím pádem je to celkem bezpečné. Ale má to tu nevýhodu, že to vyžaduje centrální autentizační server. A ten centrální autentizační server vlastně ví o všech autentizacích toho konkrétního tokenu. A je to vlastně ten původní standard, který tam byl kdysi. Pak je tam další věc, kterou ty tokeny umí, tak je standard, který se jmenuje OATH. Je to dneska velmi oblíbené, když se někde mluví o dvoufaktorové autentizaci, tak se obvykle mluví o tomhletom. HOTP nebo TOTP, je to v podstatě věc, že kterou, když řeknu Google Authenticator, tak si možná všichni představíte. Prostě taková ta věc, co ukazuje šestimístné číselné kódy, které opisujete v případě, že se chcete ověřit. Normálně lidi používají Google Authenticator na mobilu, když máte YubiKey, můžete použít YubiKey Authenticator, který má tu výhodu, že ty privátní klíče, ty tajemství, nejsou schovaná v tom mobilu, ale jsou schovaná v tom tokenu. To znamená, že vy pak vždycky ten token přiložíte k mobilu, třeba když máte NFC, nebo ho zastrčíte do mobilu, když nemáte NFC, a spustí se YubiKey Authenticator a on vám ukáže to samé, co ukazuje ten Google Authenticator. Jak tahle ta autentizace funguje? Zase tak, že je tam sdílené tajemství, tajemství je v tom tokenu, druhé tajemství má ten autentizační server. Oba dva tím pádem generují stejnou sekvenci, která se mění buď to v čase podle aktuálního času, anebo podle počtu stisknutí tlačítka po každý nový kód a prostě kontroluje se shoda těch kódů, čili zase je tam sdílené tajemství.
je to poměrně uživatelsky nepohodlné, protože vy vlastně musíte vzít token, přiložit ho k telefonu, následně telefonu obsat kód a ten obsat do počítače, takže jako pro uživatele to není úplně praktické, ale je to jednoduché na implementaci ze strany těch služeb. Dneska je to už hodně starý standard, takže už ho podporuje spousta softwaru, je na to hotová. Co přišlo vlastně jako novinka, a ten nový byl první, kdo to implementoval, je standardizace v rámci asociace FIDO, což znamená něco jako Fast Identity Online, tuším. Ten standard, který dlouho byl hlavní, tak byl U2F, jako Universal Second Factor, to znamená, to je univerzální druhý faktor pro autentizaci. Je to otevřený standard, nevyžaduje žádnou centrální autoritu, vyžaduje ale podporu v prohlížeči, protože prostě prohlížeč je ten, kdo musí komunikovat s tím tokenem, už nestačí jenom emulovat klávesnici. Nicméně dnešní prohlížeče už to povětšinou umí. Důležité je, že ty autentizované služby jsou na sobě nezávislé a ani o sobě neví. To znamená, že když budu jeden U2F token používat proti Google a proti Facebooku, třeba, tak se prostě Facebook nedozví o tom, že já jsem zároveň tenhle ten člověk na Google, nebo že vůbec mám nějaký účet na Google, protože ten token předstírá, že pro každou službu má samostatný pár klíčů, který není nijak závislý na sobě. Fakticky to funguje tak, že je jeden master klíč uvnitř toho tokenu a vlastně ta autentizace probíhá systémem challenge response, to znamená, že ten server pošle nějakou náhodnou challenge do toho tokenu, a ta challenge se smíchá s tím privátním klíčem, který je uvnitř, a tím vznikne unikátní privátní klíč pouze pro tu danou sessionu. A když se změní ta challenge, tak se prostě změní i ten privátní klíč, a už je to úplně něco jiného. Takže ty služby o sobě vlastně vůbec nevědí, a z tohoto pohledu je to ideální věc, že vlastně nemáte něco jako když máte moje ID, třeba tak je to pěkná věc, ale problém je, že prostě v CZNIKu vědí o každém vašem přihlášení, o každém e-shopu, do kterého lezete. Jo. Tím, že je to udělané tak, že tam uživatel neopisuje, ale že tam místo toho vlastně komunikuje prohlížeč a že součástí té komunikace s tím tokenem je jednoznačná identifikace té služby, tak je to vlastně odolné proti phishingu. Protože i ty předchozí varianty, jako to opisování čísel z mobilu, tak to už tak odolné proti phishingu není, protože když vezete na phishingovou stránku, tam vás úplně stejně může požádat o obsání čísla z mobilu a vy ho tam obíčete, protože si nevšimnete, že to je phishing. Jo, když to to FIDO 2F tohle vlastně vylučuje technicky. No, to se dočkalo vývoje a aktuální jako state of the art se jmenuje FIDO 2, což je pokročilý standard, který vychází evolucí z toho U2F. Vylepšuje to U2F o nějaké věci, které v tom U2F nebyly. Ten standard v rámci webových frameworků se jmenuje WebAuthn, což je tak protokol, kterým se komunikuje server s prohlížečem ohledně té autentizace. Ten prohlížeč s tím tokenem komunikuje protokolem, který jsme jmenuje CETAP 2. Co tam je navíc proti tomu U2F? Kromě toho, že to funguje stejně jako U2F, tak to umí vlastně v sobě dělat rovnou dvoufaktorovou autentizaci, to znamená, že vy zastrčíte token, zmačknete na něm plošku, tím se ověří, že něco máte, token, a ten token se vás následně ptá na PIN tokenu, zadáte PIN tokenu, ten PIN vleze do toho tokenu, odemkne ho a na základě toho ten token teprve potvrdí tu výzvu tomu serveru, to znamená, že uvnitř toho tokenu se pak odehrává opravdu dvoufaktorová autentizace, něco mám a něco znám. Případně, jak jsem říkal, připravují se ty tokeny s fingerprint senzorem, kdy zase ten otisk prstu nebude nikam putovat, bude sloužit pouze k tomu, aby odemkl ten privátní klíč uvnitř toho tokenu. To znamená, že když není nutný mít strach z toho, že ten zdigitalizovaný otisk někam unikne. Další věc, co to umí, co třeba u toho U2F se nedomyslelo, že spousta služeb dneska ani nepotřebuje heslo, ale používá ho, protože to je nejjednodušší. Takže tady jednak je něco, čemu říkají strong single factor, to znamená, že v podstatě máte jednofaktorové, ale místo hesla, které je problém pro lidi si pamatovat a tak, tak používáte ten token a hold, kdo vám ukradne token, ten se k té službě dostane. Je to přiměřené riziko pro spoustu věcí. Není už až tak pravda. Dobře, nechám se rád opravit. Poslední věc, kterou ten FIDO 2 umí proti jedničce, je přihlášení bez uživatelského jména. To u té původní vlastně nešlo, protože vy jste museli zadat uživatelské jméno, aby se ten server dozvěděl, jakou vám má poslat výzvu a následně ověřit ten
ověřit ten token, tak u toho FIDO 2 už je to vyřešené, takže vlastně ani to užitelské jméno může být nějakým způsobem součástí toho tokenu, takže výsledkem by mělo být. Přihlášení k webové službě probíhá tak, zasuňte token, dotkněte se, případně zadejte PIN a jste přihlášeni a nemusíte nic dalšího řešit. Tak, o tom tady bude Budík, předpokládám, povídat detailně, včetně toho, jak se to dá používat, takže já jsem tady vzal jenom jako přehled. Další část, která tady ty tokeny umí, tak je Personal Identity Verification, o tom nás bude mluvit Dan. Jinými slovy, je to emulace smart karty, která umí ukládat RSA, ECSA klíče, má standardní rozhraní PKCS11, jako mají všechny smart karty, které se používají pro uložení certifikátů, takže se to dá i k tomuhle tomu používat. No a stejně tak se emuluje i takzvaná OpenPGP card, což je vlastně asi jiný typ smart karty, která umí podporovat PGP klíče. Tahle ta smart karta má nativní podporu přímo v tom nástroji GNUPG, takže vlastně není potřeba úplně to nějak, řekněme. Není potřeba příliš mnoho softwaru k tomu, aby to fungovalo. Na druhou stranu GNUPG samo o sobě je tak uživatelsky nepřátelský software, že to vlastně jako není úplná výhra. Tak, to bylo tak k tomu obecnému úvodu a teď já tady mám ještě pár takových důležitých informací právě ohledně toho použití jako PGP karty, pak předám slovo kolegům. Takže jako PGP karta, ta verze 5, kterou tady máme, tak umí klíče velikosti 4096 bitů. Ta starší verze, jako tady mám to jedno Neo, tak to uměla 2048 bitů. I 2048 bitů je pořád docela bezpečné. Takže to není asi úplně velká tragédie. Nepoužívá se tam standardně ta dotyková ploška vůbec, chová se to jenom jako karta, která, protože ten GPG standard vyžaduje nějaké piny, tak má prostě vestavený pin uživatele 1.2.4.5.6 a správce 1.2.4.5.6.7.8. Ty se dají samozřejmě změnit, dají se samozřejmě zresetovat v případě, že ho zapomenete, nebo se dostanete k nějakému cizímu tokenu, už tomu se smažou všechny ty klíče uvnitř. Já bych tady odskočil z té prezentace na stránky přímo developersyubico.com, kde je takový hezký přehled. Chci trošku zvětšit. Tady je vlastně přehled všech těch věcí, co to umí. Když tady rozklikneme PGP, tak tady jsou nějaké obecné informace a pak tady jsou přímo postupy, jak se do toho importují klíče. A je to v podstatě, když se na to podíváme, tak je to normální obsluha toho GPG. Jo. Znamená, že vy zastrčíte token a řeknete něco jako, zkusím schválně udělat na místě, GPG -- card in card status. Jo. A teď to třeba zrovna nefunguje. Jo. A to je přesně ten problém. No. Jo, a to je přesně ten problém, o kterém jsem tady na tom slajdu mluvil, takže já se zase takhle krásně vrátím k těm slajdu. Jo, tohle je totiž věc, která já už to takhle používám, ten PGP klíč jsem přesunul na ten token už asi před 2 nebo 3 lety, takže to používám docela dlouho a bohužel věc, která mě trošku rozčiluje, je, že to nefunguje úplně 100%, že to nefunguje tak, aby člověk zapojil a ono to vždycky fungovalo. Ten hlavní problém je v tom, že ten protokol CCIE, kterým ta virtuální čtečka karet vlastně komunikuje s tím počítačem, tak má několik ovladačů. Ten běžný ovladač, který si můžete a nemusíte nainstalovat, se jmenuje PCSC Lite, ten pak má nějaké knihovní funkce, přes které je možné, aby do něj lezlo třeba to GNUPG. Ale další možnost je, že to GPG má přímo v sobě implementaci CCID, takže ona přes libUSB vlastně přímo sahá na dev USB číslo toho zařízení a tímhle tím způsobem s tím zařízením komunikuje. No, a tady je ten kámen úrazu. To GPG, protože má zájem na tom, aby to bylo všechno strašně bezpečné, až moc, tak funguje tak, že otevírá ten token exkluzivně. Znamená, že ono chce otevřít to zařízení exkluzivně, znamená tak, aby byl jediný, kdo ho otevírá. No a vzhledem k tomu, že to stejné rozhraní se používá právě pro to FIDO, tak to znamená, že když máte opuštěný jakýkoliv prohlížeč, který je FIDO ready, například Chrome, nebo Firefox, nebo Edge, nebo v podstatě jakýkoliv prohlížeč, Safari, tak
tak prostě to otevření selže. A takže z toho důvodu já doporučuju tuhle tu věc v tom GNU PG vypnout, protože teďka jako řešení je, že já teďka zavřu webový prohlížeč, ono to začne fungovat. A lepší je používat ten PCSC Lite, což znamená nainstalovat si démona, který se jmenuje PCSC Lite. Teď někde běží. PCSC, jde tady, běží výborně, no a ten by to jako, ten to neotvírá exkluzivně, takže by s tím neměl mít až takový problém, ale jak vidíte, tak s ním problém stejně má a obvykle pomůže replak. A nebo taky. Někdy restart démona, bohužel, mám zkušenosti. Přesně tak, jo, takže prostě pak jsou vždycky... A nebo vložení do jiného USB portu ještě někdy taky pomáhá. Dobře, zkusíme. Chceš můj USB port, jo. Musím to schválit s křícem. Hele, no, prošlo. Jo, tohle je prostě jako bohužel velká bolest, ale jako upřímně řečeno nevím. Jo, takže debuguju to tím, že pustím PCSC scan, což je utilita, která je součástí toho PCSCD, která mi ukáže, jestli tam nějaká čtečka a v ní nějaká smart karta je nebo není. Takže teď vidím, že tam je. No a když vidím, že tam je, tak teď už teda konečně bude fungovat GPG -- card edit. Jo, a tady už se mi vlastně teďka vypíše, teď je to strašně nepřehledný, já zkouším ještě ten card status. Pořád je to nepřehledný, musím to trošku zmenšit. Tak, trošku lepší. No, a tady jsou nastavené nějaké věci, které jsem si tam nastavil. Tohle je, jako v momentě, kdy ta karta je připojená a funkční, tak tohle už je poměrně, řekl bych, přímočaré. S tím, že ty návody tak nějak počítají s tím, že vlastně vy si na ten token uložíte ty subklíče. Jo? To je tady pěkně vidět, že vlastně já tady mám nějaké klíče. Tenhle ten první, ten, co je označený sets, tak je jakoby ten hlavní klíč. To je ta identita, pod kterou mě všichni znají na tom PGPčku. Ti, co mě znají na PGPčku. A to je master klíč. Ale ten master klíč se v PGP používá jenom pro podepisování jiných klíčů a pro... nebo respektive může a nemusí, vy nemusíte mít tu klíče, ale většinou se používá tak, že máte, že s tím podepíšete jiné klíče, případně klíče jiných lidí, takže ho většinou času nepotřebujete a můžete ho mít offline, což trošku jako zvýší vaši bezpečnost. To, že ten klíč je offline, znamená tady tam mřížka vpravo, ta vlastně říká, že ten klíč není k dispozici, to znamená, že kdybych chtěl teďka podepisovat, tak musím někde vylovit. Já si s vámi podívám, když dám GPG minus velký K, tak mi to taky ukáže mřížku tady, jo. To je přesně ono. No, že by ho musel někde vylovit z nějakých záloh, upřímně řečeno, dělal jsem to tak dávno, že vůbec si nepamatuju, kde ty zálohy jsou. Takže to bude ještě veselé. No a pak vás tady vlastně motivují k tomu udělat si subklíče s tím, že máte subklíč pro podepisování, pro šifrování a pro autentizaci. Standardně GPGčko vám standardně vygeneruje ten jeden podepisovací. Všimněte si, že já mám teda tím, teda jeden šifrovací. Všimněte si, že já mám teďka dva šifrovací klíče, protože jeden je 4096 bitový a když jsem zkoušel to právě s tím YubiKey Neo, tak jsem si musel vygenerovat nový 2048 bitový, aby to s ním fungovalo. To, že ty klíče nejsou na disku, ale jsou na kartě, se pozná se podle té šipičky vpravo. Jo? Ta šipička vpravo říká, že to je to, že to je klíč, který je v tokenu. No a když už máte ten klíč na kartě, tak samozřejmě je dobré mít ty tokeny třeba dva, aby když ten jeden ztratíte nebo se rozbije, tak abyste o ty klíče nepřišli. Respektive ono je dobrý mít nějakou zálohu toho klíče offline někde na flashce USB, ze kterého můžete dostat. Protože když budete mít dva, tak když ty dva oba dva tokeny se rozbijou nebo ztratíte, tak nemáte možnost ten klíč nějakým způsobem obnovit. Tak a tady s tím je ještě druhý problém. A ten druhý problém je, že když máte víc tokenů, tak stejně to GPGčko po vás vyžaduje tu kartu, oni tomu říkají karta, s konkrétním IDčkem, protože prostě ono si zapamatovalo, že ten token je na té kartě a prostě chce ten jeden. Takže i když tam trčíte jiný, na kterém jsou stejné klíče, tak on ho nevezme. Co se s tím dá udělat? Ono to funguje interně tak, že vlastně ty klíče jsou schované tady v .gnupg/private keys. Jo, tady je nějaká sada klíčů, bohužel teda nevím přesně, podle čeho jsou ty čísla, ale to se dá někde zjistit v dokumentaci. No. A když tady vidíte klíč, který má 361 bajtů, tak je úplně zřejmé, že tohle to není skutečný klíč, ale že to je právě ten stub. Jo? Nebo to je skutečný klíč? Nevím.
Nahráváš to, vole? Já jo, nahráváme to. No, tak ty nejhorší změnění klíče. Tohle jsou ale ty klíče, které jsou právě jako subklíče. Ty teoreticky není problém vyměnit, prakticky to problém trochu je. Ne, určitě 359 bajtů jsou určitě ty stavy. Navíc tady je jiné datum, jo. A podle mě, já vlastně, když budu chtít vyměnit ten token a použít jiný, tak můžu udělat to, že ty stavy smažu. A oni se tam potom načtou znovu, když pustím právě to GPG card status. Přemýšlím, jestli je bezpečné to tady zkoušet. Já jsem si to chtěl vyzkoušet předem, ale bohužel jsem to nestihl. Ale jo, tak já to riskuju. Ještě mám snad někde zálohy. Si tu zálohu uděláme. Nebo si uděláme zálohu, no. To je dobrý nápad. Tak. Jak Ondřej Caletka přišel přímo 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 svoje situaci. Tak, teďka tady ten klíč třeba 5-4-E-3, jo? Tak teď jsem ho odsunul pryč. Já někde ty zálohy mám. Tak, teď jsem ho odsunul pryč a teďka když teda dám GPG GPG minus minus card edit a jenom to otevřu a zase to zavřu a podívám se, tak tam pořád není. No, tak omlouvám se, tady jsem prostě selhal, nestihl jsem to připravit, protože to jsou přesně takové ty věci, které člověk řeší a když přijde na řešení, tak si ho nepoznamená a pak se strašně diví, když to chce ukázat a zapomene, jak to má. Myslel jsem si, že to vím, ale nevím. Uhodil ty chudu. Ale to nemá vliv na tu, nevím, na tu, na tu, ale ano, děkuji. Nikdy neví, kdy. Přesně tak, no. No, mám ještě zálohy na jiných počítačích, si doufám, snad se k ním někdy dostanu. Nebo snad jim nikdy nebudu potřebovat, spíš. Takže je to trošku problém, který se teda vyřešit dá. Obecně víc mě teda trápí ten problém s tím, že prostě člověk musí ty tokeny občas jako zastekovat na několikrát, vyndávat, restartovat démona, PCSCD a tak. To jako ten komfort uživatele docela výrazně snižuje. A já jsem si třeba teďka udělal to, že jsem vlastně pomocí PGP zašifroval tu klíčenku z hesly, takže při každé přihlášení k počítači musím připojit ten token a odemknout tu klíčenku z hesly, což je sice pěkně bezpečné, ale samozřejmě zase to jako není úplně příjemné pro toho uživatele. Tak a to je z mé strany všechno k tomu, možná se k tomu dostaneme ještě v nějaký diskuzi. Jedna poznámka, já jsem tady na ty slidy neduplikoval to, co je napsané na tom developers.yubico.com. Tady ještě zajímavá poznámka SSH Authentication, že stejně jako klasický GPG klíč, nebo PGP klíč teda použít SSH ověřování, když použijete místo SSH agenta, použijete GPG agenta, tak to samozřejmě funguje i pro ty klíče na těch smart kartách. To znamená, že vy můžete ten PGP klíč vlastně z něj odvodit SSH klíč a ten použil pro přihlašování na servery. Tady je zase na to záložka SSH Authentication a tady můžu doporučit úplně ten poslední kaz Another Guide for Windows, OS X and Linux, který se zdaleka netýká jenom SSH Authentication, ale je tam vlastně kompletní step-by-step průvod, jakým způsobem si nakonfigurovat PGP a jakým způsobem si vygenerovat klíče, jakým způsobem je dělat, oni to dělali na air-gapped machine, to znamená, že prostě abyste měli 100% jistotu, takže máte prostě počítač odpojený od všech sítí, na něm to jako offline celé děláte, až to uděláte, tak pak to uložíte na nějakou flešku a pak se připojíte k internetu, abyste měli jistotu, že ten privátní klíč nikam neunikl a zároveň jste měli nějakou bezpečnou zálohu. No a tady je vlastně celý ten postup toho, jakým způsobem ty klíče teda vyrobit, přesunout na ten token a používat následně. No, pak ještě to praktické použití, který bych mohl ukázat, je, že teda když už jako něco konečně chci třeba podepsat, sign, tak takhle něco napíšu a
a podepíšu a vyskočí normálně prompt na zadání pinu, zadám pin. Jo. A ono se to prostě podepíše. Jo. Takže v podstatě jediné, co přijde navíc, je to zadání pinu, respektive když máte normální klíč chráněný heslem, což byste asi měli mít, tak je to vlastně úplně stejné, jenom se to ptá místo na pin, na heslo. Jo. Takže ještě jednou, teď to třeba odpojím, jo. Takhle to vypadá. Prosím, vložte kartu se sériovým číslem a nějaké číslo. Mimochodem, na tom tokenu je napsáno 8711911. Jo. Takže vidíte, že to jako i podle toho se dá dokonce najít. Jo, tady je. Takže můžu vám zapojit tenhle ten token, zvlášť zapojit třeba sem. Jestli se to neumoudří, no, a tady se právě dojdeme k tomu, že se to neumoudřilo, no, že prostě z nějakého důvodu v tom jednom konkrétním portu se to prostě nechytne, v tomhle portu se to chytne. To v tom USB nebo někde v tom. Ono je to právě bude, je to zase proto, že to je zamčené, to dané konkrétní identifikace zařízení, ten soubor v tom devu je zamčený nějakým jiným procesem, zřejmě prohlížečem. Jo. Doporučení, jak se vyhnout tomu, aby, jak zařídit, aby to fungovalo, je používat ten token, on na notebooku to moc nefunguje, na desktopu se to dá udělat tak, používat ten token skutečně pro rozšifrování klíčenky nebo pro přihlášení počítači, tím pádem ho zastačit v době, kdy ten počítač je ještě odhlášený, nejsou v něm puštěné žádné aplikace, teda pokud se od počítače odhlašujete samozřejmě. A pak to funguje 100%. Jo, v momentě, kdy máte puštěný prohlížeč, tak už to je trochu přemlouvání to dát do funkce. Tak. Máte ještě někdo nějakou otázku k tomu PGP, kterou bych třeba dokázal odpovědět?